Do magického kroužku si uděláme 6 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Magický kroužek zatáhneme. Tak, stáhneme. A jedno pevné oko si spojíme dohromady. Tak, jedno řetízkové oko. A uděláme do každého krátkého sloupku dva krátké sloupky. Tím pádem budeme mít v řadě 12 krátkých sloupků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Zbylou přízeň odstřihneme. A budeme navazovat dále, ale to už se vemu. Značku a jdeme dál. Protože už nebudu dělat řetízkové oko a vememe jeden krátký sloupek, to je ten první, vezmu si značku a označím si ho a jeden rozháčkuji na dva krátké sloupky a zase jeden krátký sloupek a dva krátké sloupky do dalšího oka. A takto to budu pokračovat dál až do konce řady. Raz, dva. Tak. Až ke značce v další řadě. Dva krátké sloupky. 1, 2. Opět si označíme ten první. A dva krátké sloupky do jednoho. A zase 1, 2. A dva krátké sloupky do jednoho. Tak, zase jsme dojeli ke značce a teď budeme dělat další řadu. 3 krátké sloupky. Jeden si tady, ten první si označíme. 2, 3 krátké sloupky a dva krátké sloupky do jednoho. Tak v další řadě uděláme 4 krátké sloupky. 1, zase označíme. 2, 3, 4 a pátý rozháčkujeme na dva krátké sloupky a zase 1, 2, 3, 4 a zase rozháčkujeme na dva a takto pokračujeme celou řadu. Při poslední řadě buď můžeme udělat, že budeme mít jednobarevnou růžičku, anebo doplníme a můžeme mít dvoubarevnou růžičku, že konec uděláme podobný nebo odlišný. Jak si teď naměříme drát, když máme velké klubo? Vezmeme si vlastně konec. Konec drátu máme před poslední řadou, takže kousek si necháme, který budeme zamotávat.
Vezmeme si celý okvětní lístek a podél takhle toho celého okvětní lístek vlastně obtočíme, protože drát máme velký. Tím pádem nám vznikl tak. A zase si necháme kus. Tím pádem jsme si vlastně odměřili drát, který potřebujeme na okvětní lístek. Já si ten drát ještě takovýmhle způsobem trošku zkulatím, aby jsem si vytvořila kolo. Já si ho takhle vlastně upravím, protože ho mám, aby se mi lépe hačkovalo. A udělám si dvoubarevnou tu růžičku. Tak. Vezmu si teda tu další přízi. Nikde nedělám uzliky. Pouze jenom provléknu, není potřeba. Růžovou zatáhnu. Vezmu si tu tmavou. Vložím si ten předpřipravený drát mezi háček a přízi a celý okvětní lístek obháčkuji krátkými sloupky. Už nikdy nerozháčkovávám. A vezmu si oba dva ještě k tomu konce s drátem plus tu přízi a zaháčkuju si ty konce, abych už nemusela potom jiným způsobem začišťovat. Já vím, že ze začátku to bude složitější i s těma koncema, ale stačí takových 5 krátkých sloupků a můžeme to odstřihnout. A hlavně si neodstřihněte vodíci a dokončíme vlastně řadu do kulata. Až do konce obhačkujeme krátkými sloupky. Ano, když tady už jsou potom dva drátky, tak se to plete. Ale to vůbec nevadí. A ty dva krátké sloupky to zvládneme. Tak a píchneme do prvního, uděláme pevné oko, odstřihneme, nemusíme zase tak dlouhé, nebudeme ten drát začišťovat. Provlékneme, zatáhneme. Proč jsem ještě neohnula ty dráty tak, jak by měly být, protože si to ještě narovnáme. V případě posuneme, zatlačíme ty drátky, tlačím ty drátky jako dovnitř, tam, abych si zvětšila to kolo. Teď si vezmu ten zbylý konec, cik-cak ho. Proto a zadělám, motám vlastně ty dva drátky, motám dohromady. Tak, v případě dotvaruju, nevadí, dotvaruje se potom a mám hotový. Mám hotový okvětní lístek.